Myslím si, že bezmála 40 milionů není zas tak špatná úspora, zvláště když vezmeme v potaz, že hnutí ANO považuje za běžné a normální, aby se ministryni člence vlády platili dva fotografové 150 tisíc měsíčně zhruba. Doufám, že jste, pane místopředsedo, už požádal svoji kolegyni o to, aby tyto peníze vrátila. Daňoví poplatníci to přece nebudou platit za ni, anebo že to uhradí hnutí ANO. Já si myslím, že to je běžná praxe. My určitě všichni politici využíváme podobných služeb, ale platí nám to naše strany nebo hnutí. Považuji za naprosto nemorální, aby to platili daňoví poplatníci. Já doufám, že tak tu nápravu učiníte. Tak nejprve k Aleně Schillerové, pak přijdeme k cestováním a k videu sněmovny. Je to vaše kolegyně, má ambici být v čele hnutí ANO s tím výdajem v takové době, kdy tady byla druhá vlna pandemie, třetí vlna pandemie, umírali lidé, podnikatelé skomírali a žadonili o ty kompenzace. Je to obhajitelné? Shodou okolností si myslím, že teď, když spolu mluvíme, tak na jiné televizi sedí paní Schillerová. Ještě Schillerová, ne, prosím, nedělejte reklamu na jiný pořad, pojďte mi odpovědět. Já myslím, že ona si to obhájí sama. No, novinářům se povedla geniální mediální zkratka, že se platil paní Schillerové Instagram. Tam byli zaměstnanci na tiskovém oddělení a ti samozřejmě nedělali jenom sociální sítě a jenom paní. Ale paní, když si prohlédneme její sociální sítě a ty fotky, promiňte, tak ta hranice mezi propagací práce ministerstva za peníze daňových poplatníků a propagace politika nebo političky jako takové je hrozně tenká. Nepřekročila ji paní ministryně, když to vidíte prostě? Je a velice složitá. A já, překročila ji nebo ne? No, já nevím, já si myslím, že se pohybovala v rámci té hranice, protože propagovala věci ministerstva, že propagovala to ministerstvo a to, co dělá nějakou srozumitelnou formou. Víte, na jednu stranu... Byly tam velmi stylizované fotografie paní ministryně jako ženy. A vy jste měl jako předseda sněmovny pocit, že byste si měl zaplatit dva fotografy v této ceně? Ona si neplala fotografii, byli to zaměstnanci tiskového odboru. Kdyby jsme se pouštěli do nějakých demagogických debat, já se pustím do vás skrz politické náměstky. Nechci. Tak, já jenom říkám, z časových důvodů...